Dnešní putovní pohár, tady nám kluci odmontovávají stan, protože bude větší. Holky tady od naší popelnici a kluci po ránu chystají guláš party. Sestava je jasná, Mesároš v bráně, Matušek útočník, Igor, kolega tady na cibulku a už tady máme stan. Tak a tohle je ta nejlepší organizátorka na světě. Ale hlavně hulí, tak se podívejte. Po ránu na probuzení kluci už tady staví ty stany, Vítka lepí a tady je masterplan. Tady je Karlík. Já si myslím, že ty 5+1 úplně stačí. No, ono to vždycky je malý. Ne? Já vím, ale to je 5+1 stačí. Co každý si zahraje aspoň. Protože zítra začínáme zápas. Ale Křemílek a Bohumilka. Je velká škoda, že nemůže hrát. Mrzí mě to, ale třeba ho ještě vyhecujeme, třeba ještě nazuje kopačky. Achilovka. Ano, oblepíme ho kinesiotejpem a on se zapojí. Ale aspoň, že se zapojil do úspěchu. Motorce. Lepší než ty onej, ty to. Je tam i vnitřností, tam jsou nějaký? Nie, to je hlavne množina z hovězího, tam je loj. Ale potrebuj svoj čas. Toto vy vidíte, ale skredlíka v takém. Vynikající. Třetí místo spokojený. Já jsem spokojený. Zlatá střední cesta. Jak se dá? Rozumím. No dal jsem 2 góly, to stačí. Já jsem si splnil normu. Dal jsem si 2 kořalky a jsem spokojený. Děkuju, opravdu děkuju za všechno. Já vím, že... Ale já nejsem žádný blbec.